Stoupající ceny budou strašákem domácností i v příštích měsících. Na vyšších účtech domácností se podepíší hlavně energie. Šetřením se ale dají uspořit i tisíce. Jak na to? Podívejte se. Máte nějaký tip, jak ušetřit na energiích? Vůbec ne. Žárovky, no jedině, asi já nevím, nesvítit. Ty dobrý rodovatele. Asi nad v místnostech, kde člověk není, no. Nějakou tu korunu ale můžete ušetřit i úplnými drobnostmi, třeba vytáhnutím spotřebičů nebo nabíječek ze zásuvky. Když budeme vyndávat nabíječky, tak ušetříme za rok zhruba 1000 korun. Málo kdo to ví, ale pokud máme televizi nebo hi-fi třeba soupravu ve standby režimu, tak klidně ta spotřeba může být až do 50% vlastně té spotřeby, jako kdyby ten spotřebič běžel. I když běžným žárovkám už dávno odzvonilo, v domácnostech tyto žrouty používá stále až 30% Čechů. V momentu, kdy si běžné žárovky vyměníme za úsporné zářivky, tak můžeme ušetřit až 80% nákladů na energie. Velké úspory vám přinese i vypínání Wi-Fi routerů na noc nebo na dobu, kdy nejste doma. Z pohledu energií lze v domácnostech nejvíce ušetřit právě vytápěním. Místo přetápění místnosti zkuste proto teplotu snížit. Ideální pro obývák je 20 až 22 stupňů a pro ložnici maximálně 19. Velká část lidí ale zhruba o 3 stupně zbytečně přetápí a tím si i připlácí. Pokud to jsou 3 stupně Celsiovy, tak to je 6 tisíc korun ročně. Lidé by neměli topit pánu bohu do oken, mělo by se větrat rychle a intenzivně, nikoli otevřít ventilačku a větrat dlouhou dobu. Nejvíce tepla z domácnosti utíká okolo oken, což se dá částečně vyřešit závěsy. Jen pozor, ať si přitom nezakryjete i část topení, to byste se o nějaké to teplo opravdu mohli připravit. To už je lepší dát závěs takto. Sice to nevypadá moc vzhledně, ale návštěvám už to snad nějak vysvětlíte. Osvědčenou metodou je i přidání hliníkové folie za radiátor. Ta dokáže uspořit až 10% tepla v místnosti. Karol Zítka, CNN, Prima News.